Jedno z nejrizikovějších a nejkomplikovanějších míst pro řidiče v hlavním městě. Křižovatka v ulici U Bulhara. Řidiči sem přijíždějí z několika směrů v mnoha pruzích celkem z pěti stran. Směrem od Seifertovy ulice navíc už tak komplikovanou křižovatku protíná tramvajová trať. Za rok 2017 se tam stalo konkrétně 46 dopravních nehod. Podle kolegů z dopravní služby tak je to tím, že je to v podstatě křižovatka, která se skládá ze dvou dílčích křižovatek. Touto křižovatku protíná i magistrála, což je významná pražská Tepna. Nejčastěji tady policisté řeší špatné řazení do jízdních pruhů. Podle mého soudu ta křižovatka je sice rozlehlá, ale velmi přehledná svým způsobem. Pokud dobře najedeme do jízdních pruhů před samou křižovatkou, tak už vodorovné dopravní značení nás bezpečně vyvede. Křižovatka je na rozhraní čtyř městských částí Prahy 1, 2, 3 a 8 a je proto využívaná také chodci. Ty si tady musí podle dopravních expertů dávat pozor. Pro chodce to je vcelku nebezpečné, protože na tom semaforu je strašně krátký zelený signál. Pražská křižovatka v ulici U Bulhara je postrachem řidičů i za obvyklých podmínek. Mnohem komplikovanější to tady ale bývá, když nefungují semafory. Pokud zde dojde k výpadkám, buď to elektřiny nebo k výpadku jiného typu závady, která je na této křižovatce, je nutno ji řešit prioritně. V případech, kdy se semafory nepodaří opravit do několika desítek minut, musí na místo přijet policie České republiky. Perné chvilky si tady tak kromě řidičů a chodců zažívají několikrát do roka i policisté, kteří musí rušný provoz na křižovatce řídit.